To by bylo asi 11 let a bylo to na druhém stupni na základní škole. A tam jsme dostali totiž novýho učitele Petr Knotek. Ten byl bezvadný učitel, který uměl hrát na piano, na kytaru, na bicí trochu a byla tam soupravy a maty. 4 přechody a on prostě řekl, tak tohle jsou bubny, vzal paličky a udělal a já úplně, ty krásu, tak co to je? To je ono. Vy všichni ještě, udělal to znova. A já jsem v tu chvíli věděl, že chci být bubeník. No a můj táta byl kytarista a hrál i na baskytaru a hrál taky v kapele. Znal prostě nějaký muzikanty, tak mě to tak prostě jako do sebe zapadalo. Poslouchal jsem muziku, kterou on mi, já jsem po něm zdědil, že jo, takže to byly přesně Kaťáci, že jo, Katapult, Olympic, Činasky, Lucie, potom zahraniční kapely Kiss, Phil Collins, převážně potom Metallica, že jo, a Dream Theater a všechny možný. A potom jsem zase začal jako putovat jako dalšíma stylama, ale táta mi dal vlastně potom tu iskru a tu podporu, že ano, můžeš to dělat. Zařídil mi místo v hudební škole, na Zušce prostě, a tak jsem začal prostě. Tak já jsem jako ty první bicí vnímal už ty školní bicí. Dostal jsem klíč, že jsem si mohl do té hudebny vždycky zajít. Měl jsem povolení od školnice i od školníka, takže já jsem po každý vyučování, vlastně až byl oběd za mnou, tak hurá do zkušebny vlastně jako, a tam jsem cvičil. No a potom, když jsem si koupil svoji první soupravu, tak to byly taky amátky. A to jsem si i zlomil nohu na lyžáku, ale vlastně tak mě to už potom ani moc nebojilo, když mi naši řekli, že teda OK, pojďme si prostě pro ní zajet. No a to bylo něco, s něma jsem vlastně prožil první kapelu a všechny možné zábavy, takže měl jsem je dlouho a ona na nich byla folie. Ta se potom strhla, to mi kamarád potom předělal, namořil mi je na krásnou zelenou, takže jsem měl přírodní bubny a ty bubny jako hrály na mikrofony, jako prostě užíval jsem si to. Žánrovost je prostě důležitá. Ve chvíli, kdy jdete hrát jazz, tak mám jiný čidly, mám jiný paličky, prostě mám jiný nastavení vůbec pro tu hru, používám jinou dynamiku, trošku jinou techniku. Když jdu hrát rock, tak jasný, vezmu si prostě tvrdší čidly, záleží ještě jak moc, jaký rock, jestli jako hodně tvrdý nebo takový ten softovej, jestli je tam hodně dvojšlapky nebo ne. To je, všechno prostě do sebe nějakým způsobem jako zapadá, jako potom v rámci zvuku a ty stylovosti, no. A na nějaký takový ten pop rock prostě, na to se taky zase hodí úplně jako vlastně takový medium jako věci, jo. Medium činely, prostě i ten tuning, hladění těch bicích je taky jako hodně specifický pro každý ten styl, takže ladím samozřejmě na každý ten styl i do těch písniček se snažím vlastně jako ten buben naladit tak, aby tam vlastně zapadl. Já vlastně žiju hudbou každý den. Jednou jsem bubeník, jednou jsem producent, jednou jsem skladatel, jednou jsem mixér nebo dělám master. Prostě po každý jako je ten den jako jiný, každý den je prostě specifický. A když už teda hraju jako na bicí a doma si prostě jako hraju paradidly, prostě snažím se uvolňovat, pustím si klik, pomalej klik. A prostě hraju si jakoby pěkně pomalinku, jenom tak, aby to všechno lehce prostě plynulo, aby to byla zábava, jo. A potom samozřejmě, ano, chci se naučit něco specifického, tak se člověk prostě kousne a pěkně odpomala, ale důležitý je si tu cestu užívat, jako. Bejt tam strašně rychle, není žádný, jako, žádná velká výhra. Zase rychle to potom ta technika padá dolů, ale když si prostě zažijete, tak potom prostě si to budete užívat. Jasně, připojit se k takhle velký kapele, jako je Činasky, no byl to můj splněný sen. Chtěl jsem hrát prostě ve velký kapele, fakt prostě jako, se kterou si budeme prostě hudebně rozumět, jako všichni. A to se teďka stalo, hrajeme už spolu 5 let a odehráli jsme spolu už 287 koncertů. Takhle myslím, každý koncert se to počítá, vždycky to náš baskytarista Tommy to má v paměti, ten nám vždycky říká číslo 287, dáme si ruce, všichni prostě jako Michal Malatný řekne, hrajeme jako poprvé a jako naposled, jinak to nemá cenu.
a vykřičíme město, ve kterém jako jsme a jdeme hrát. A to si říkáme před každým koncertem. Ano, on chtěl zažít znovu, aby to bylo jako poprvé jako naposled, aby zažil znovu tu jiskru jako ty normální kapely, jako, jak, která spolu začíná a prostě hraje. No. A, ano, je to krásný vlastně to prožívat, teď to můžu říct, je to prostě opravdu, je to něco, co mi dalo jak skladatelsky, protože spolu skládáme písničky, a, takže to mě takhle vyvíjí. A žánrově, vlastně jako já se na tom koncertu vlastně zahraju přesně to, vydám se tam úplně jako maximálně a hraju to, co mě baví a zpívám si ten koncert taky prostě celý. Já od malička jako pedal je pro mě taková srdeční záležitost. Já jsem si bral katalogy prostě na intimní jako místnosti prostě a snil jsem o tom, že jednou prostě bych snad mohl mít takový bubny, jo. To prostě je něco, no, prostě teď jako, když mi jako reference, prostě jako Pema Perl reference, prostě pure, jakoby krásně, jako doma vystavený, prostě jako a mástry, že jo, používám taky, že jo. Je to v podstatě bubenická radost, no. Specifický jsou pro mě tím, jak neuvěřitelně krystalicky hrajou. Jak čistě hrajou a jak hlavně každý ten kus, který si koupíte, tak hraje tak, jak přesně má hrát. Pajistý má tolik druhů řad, že není možný si vlastně z nich nevybrat. Hlavně jejich životnost celkově, prostě jak ten činel je udělaný, kolik snese vlastně ran, to je až neuvěřitelný, to já si fakt kolikrát na koncertech říkám, to není možný. Jako, takže ta kvalita je tam prostě slyšet, je cejtit. A já jako ve chvíli, kdy jsem začal hrát na pajstý, tak nikdo si nestěžuje, že jsou nahlas činely nebo že něco, protože vybral jsem si přesně takový řady. Hraju na 602 Classic Sound, který jsem jako slyšel taky někde naživo. Říkám, co to je za činely? Nádhera prostě, jako taková krystalická jemnost a zároveň razance. To je v senzace. Vzkazuju tedy všem bubeníkům, kteří mají rádi hudbu a ještě nehrajou na žádný jiný nástroj k tomu, aby začali. Bubeník je totiž jako dirigent v kapele. Udává rytmus, tempo, dynamiku, řídí emoce, dává je dál a musí to všechno dohromady proudit. Pak to bude mít smysl a když pochopíte ostatní nástroje v té kapele, tak to bude jenom lepší.